Nové turistické informační centrum slavnostně otevřeli zástupci radnice v přízemí Otrokovické besedy. Zařízení nabízí všechny běžné služby infocentra a má sloužit nejen turistům, ale i místním obyvatelům. Dnes jsme se sešli, abychom otevřeli turistické informační centrum v našem městě. Můžu říci, že nás dost zaskočilo, kolik je tady občanů, takže v podstatě ten obrovský zájem, který je tady o toto informační centrum, koresponduje s tím, že jsme se rozhodli správně. Takže já očekávám, že turistické informační centrum dá informace, a to nejenom samozřejmě turistům, ale hlavně teda občanům našeho města. A myslím si, že podle té návštěvnosti, která tady je hned ten první den, že zájem o ty služby bude. Určitě očekávám od toho také to, že více lidí dostane informací, že se konají různé kulturní a sportovní akce, a těším se, že také bude větší zájem o tyto městské akce. Takže jsem rád, že je veliký zájem o toto centrum a moc se těším a přeju mu, aby se mu dařilo. Po letech, kdy jsme v Otrokovické besedě od počátku roku 2010 zřídili městskou televizi Otrokovice, na kterou se dneska díváte a můžete vidět reportáž právě z otevření slavnostního turistického informačního centra, tak jsme také vyslyšeli názory veřejnosti a přesunuli jsme Bistro Dragon, které si pak našlo své prostory v místě u nádraží, a na místě Bistra Dragon jsme vybudovali městskou kavárnu, která je navštěvovaná veřejností a je velmi pozitivně vnímána. V tom interiéru Otrokovické besedy nám ale něco chybělo. Chybělo nám tam právě turistické informační centrum. Takže my jsme první spravili v rámci rekonstrukce městské kavárny kompletně interiér, nové osvětlení, nová podlaha, nové sociální zařízení a zázemí. No a k tomu jsme spustili tu investici a rekonstrukce toho prostoru v turistické informační centrum. Toto centrum bude nabízet služby nejenom obyvatelům nebo nejenom turistům, ale zejména obyvatelům Otrokovic. Když jsme hledali inspiraci v regionu, tady jakým způsobem fungují turistické informační centra, tak jsme ji našli například v Napajedlích u pana Součka, který je informační centrum provozuje několik mnoho let a má zkušenosti na rozdávání. A když nám řekl, turistické informační centrum bude nabízet služby zejména z 80% obyvatelům toho města, kde je zřízeno, tak jsme tak ty služby i zacílili. A dvě pracovnice, které se tam budou střídat v rámci pracovní doby, která bude téměř 50 hodin týdně, takže rozšířená opravdu doba pro obyvatele Otrokovic i turisty, tak budou nabízet služby opravdu od kopírování, laminování, přes gastro, ubytování, koncerty, jízdenky, vstupenky. Opravdu mohl bych tady jmenovat celý repertoár služeb, které IČKO bude mít. Já bych každému doporučil, ať se přijde podívat, pokud bude mít čas, přijde do městské kavárny na dobrou kávu a u toho zhlédne nové turistické informační centrum. A v rámci spolupráce s okolními městy i s partnerskými městy Dubnice nad Váhom, Zavadské, budeme chtít rozšířit nabídku služeb turistického informačního centra i ze strany těchto partnerských měst. Takže mám velmi dobrý pocit z dnešního dne, mám dobrý pocit i z toho, kolik veřejnosti, kolik lidí přišlo na slavnostní otevření, a to prostě opět dává po slavnostním otevření městské galerie na začátku tohoto roku, a dneska jsme otevřeli slavnostně informační centrum, opět dává tušit, že Otrokovjané se zajímají o nové věci, není jim toho stejné, a takový ten rozvoj Otrokovic, který poslední léta zaznamenáváme, že prostě se na to těší a chtějí být také u toho, já jsem tomu strašně moc rád. Který šlapou tak jak já asfalt sídliště, hledal jsem v nich po každý aspoň chuť sehnout, ale víc než nudu jsem u nich nenašel. Velkým úspěchem skončila letošní Tříkrálová sbírka.
Koledníci vybrali více peněz než obvykle a tak se potřebným dostane díky finančním prostředkům širší pomoci. Třikrát sbírka skončila s úspěchem velice dobrým. Předpokládali jsme, že ten výnos bude o něco slabší, než byl v minulém roce, ale mile mě to překvapilo, protože se vybrala zhruba o 21 tisíc víc, takže konečná částka se ustálila na částce 609 tisíc. Vykoledovalo se v jednotlivých obci tady v ORP Otrokovice. Celkově bylo 122 skupinek, což je asi zhruba to, co bylo minulého roku. Ta sbírka, která vždycky každoročně má své určité pravidla, my to využíváme na přímo pomoc lidem, kteří se ocitnou v nějaké finanční nouzi nebo i hmotné nouzi, na podporu charitativních projektů a u nás taky i na podporu našeho tady domova, na vybavení, které bohužel nejsme schopni pořídit z dotací a na provoz charitního šatníku. Vedle Tříkrálové sbírky můžou lidé ještě nějak přispět? Můžou určitě přispět, bohužel Tříkrálová sbírka dnešním dnem už byla uzavřena, to znamená do Tříkrálové sbírky ne, ale na naše dílo můžou přispět kdykoliv v průběhu celého roku. Bohuslav Sobotka se stal premiérem České republiky. Nový předseda vlády přitom ještě před několika dny navštívil Otrokovice, aby besedoval se zástupci radnice i městského úřadu. Po téměř hodinové debatě si našel prostor také na městskou televizi. Pokud je o Otrokovice, tak já jsem rád, že Otrokovice mají dynamické vedení, že vedení obce má, města má tah na branku, že jsou tady určité priority, po kterých důsledně jde a které se dařilo v těch minulých letech plnit a konec konců dneska mají Otrokovice i svého hejtmana, tak to si myslím, že vůbec není špatně. Jaké budou vaše první kroky v pozici premiéra? Já myslím, že jsou to kroky, které jsou naprosto praktické a souvisí s těmi problémy, které nám tady zanechaly minulé garnitury. Potřebujeme stabilizovat zdravotnictví, potřebujeme dočerpat peníze z Evropské unie. Tady hrozí, že přijdeme o desítky miliard korun. Vláda by v tom měla udělat maximum a pak by se také rád soustředil na to, abychom udělali kroky a praktické kroky ke snížení nezaměstnanosti. Do Otrokovic jste jezdil jako předseda ČSSD, uvidíme vás také jako premiéra v Otrokovicích? Tak já doufám, že se to podaří, byť ten program bude náročný, ale určitě bych si také našel rád čas na návštěvu Zlínského kraje a doufám, že vyjde čas i na to stavit se tady v Otrokovicích. Bez většího zájmu veřejnosti začalo v pátek druhé rozhodující kolo senátních voleb. V něm se utkali Libor Lukáš a Patrik Kunčar. Výsledky budou známy v sobotu odpoledne, kdy se ve 14 hodin uzavírají volební místnosti. Podle předběžných odhadů rozhodne o novém senátorovi téměř každý hlas, neboť by volební účast neměla přesáhnout 20%. Pro zvolení senátora může být volební účast jakkoliv nízká, rozhoduje totiž větší počet hlasů pro jednoho z kandidátů. Vážení milí diváci, rád bych vás pozval na Otrokovický ples. Ano, už za týden, v sobotu 25. ledna, se doufám sejdeme ve všech prostorách Otrokovické besedy. Letošní ples bude výjimečný tím, že nabízí zatím největší rozsah hudební nabídky v historii tohoto plesu. Naleznete zde vše od malého symfonického orchestru Coppelia, to znamená, můžete si zatančit třeba vídeňské valčíčky, až po blues v podobě bluesmana Retro Blues, který bude hrát v baru v druhém patru. Samozřejmě, že zde bude také klasický plesový orchestr Pexeso, diskotéka v kinosále a nově také v přízemí u kavárny cymbálová muzika Jošky Marečka. Takže neváhejte a přijďte za námi do Otrokovické besedy.